Tak, 10 hodin, moje. Krásný. Úplně přesně, ale ty. Ještě dáme dvě kulečka a můžeme jet. Dobrý. Jam tady běhá trošku. Kluk jeden ušatá. Ale máš to dálku okolo toho auta, ty vole. To já bych neuběh. Čampe, otevřu si kufr, jo? Jo, jo. Tak ale něco nevypadne. Tak. Tak Jumpe, jak jsme na tom teda? Jak to vypadá časově? Ty vole, čověče. Máme asi 3,5 hodiny zpoždění, ale je to v klidu. To v klidu, 3,5 hodiny, jo, říkáš. Takže v kolik bychom měli být na trajektu? Půl druhý, ve čtvrt na dvě tam jsme. Ve čtvrt na dvě. Jo. A pohoda, ve dvě nám jede, z půl nakládá. Tak. Tak jak lopo? Dobrý večer. Dobrý večer. Vedro jak svině v celý mantě. Nedá se to prostě, tam poví nefunguje klima. Bohu, jestli vám Jump jako trošku nelže s tou klimou. To říkal Hartner určitě tohleto, ne, já jsem to slyšel. Ne, jako, ne, víš proč? Protože jsi mi psal, že to jsi ho měl teď v opravě, tak se si říkám, jestli náhodou není v opravě na čerstvě. Upravený bylo všechno kromě klimatizace. Jo. Tak co, Predy? Vyhajanej. Paráda. A co, jak se vám tam sedí vzadu třem? Tě? Dobře se sedí, no. Dobře. Fajně. Tak zahřeváte se tam trošku. Máš to zapnuté? Co ten jde? Mám? Jo, chceš něco sdělit tady? Ani ne. Nechceš, jo? Jednu mám. Ani faninkám, nebo tak? Já na ně mám. Ty nemáš faninky, ne, tomu nevěřím. Ty. Fanoušky máš. Fanouše jednoho. Hele, jak uplácíš, ty. Trochu snížit konkurence, ne? A co v tom máš? Ale radši se neptej. Počkej, hele, přijdem na registraci, hned tam bude hlásit. Hele, mají něco v krvi? Normálně bych je nechal zkontrolovat. Tak, tady vidíme ekologický systém, krásný napájení. Tohle s to ženou prý až do Jenčepingu a z toho tam budeme napájet stroje. A blbý to je, když to vypadne. Když přestane foukat, tak to hned poznáš.